Ahojky světe, ahojky krasovice a fešáci, já vás srdečně vítám k pokračování v mé sérii k seriálu Pretty Little Liars a dnes je na řadě Emily Fields. A dnešní look byl tudíž zase inspirován postavou ze seriálu, samozřejmě to není přesná kopie, ale ve videu uvidíte make-up v podobném stylu a samozřejmě jako vždy je zase lookbook s několika outfity, které jsou v podobném stylu jako nosí Emily a já vám přeju příjemnou zábavu. Pro dnešní tutoriál jsem opět potřebovala hnědé kontaktní čočky. V infu pod videem najdete opět odkaz k místu, kde jsem si je koupila. Na pleť dnes použiji BB cream od Estée Lauder Double Wear All Day Glow v barvě číslo 2. Tento BB cream zanechává takový zářivý finish a já jsem ho dřív neměla moc v lásce, ale potom, co jsem změnila základní péči o pleť, mi sedí mnohem lépe a jsem s ním momentálně velice spokojená. Jako bázi na oční víčka jsem vybrala I Love Stage od Essence. Jelikož budu mít černou paruku, musím si tak trochu pohrát s obočím, to znamená nejprve ho pořádně pročešu a přemluvím ho do malinko pozměněného tvaru, než normálně přirozeně bývá. A budu ho líčit očními stíny z mé paletky Klix System od Kiko, kterou jsem si sama sestavila. Konkrétně dnes použiji tu nejtmavší hnědou barvu 242. Takto paletka vypadá, recenzi na ní už mám, pokud vám unikla, mrkněte do infa pod videem, máte tam k ní odkaz. Stíny budu nanášet na obočí štětečkem od Catrice, je to takový ten štěteček na smoky eyes a já velice ráda používám právě ten skosený plochý konec. Než začnu líčit oči, vezmu si proužek Izolepy, několikrát ho přitlačím a sloupnu ze hřbetu mé ruky a potom si ho přilepím takhle našikmo na stranu očí, abych měla takovou šablonu na líčení očí, protože dnes se budu snažit moje oči nalíčit v trošku madlovějším tvaru, aby vypadaly lehce zešikmělé. Linku budu líčit Ultimate Pen od Kiko, což je takováhle fixa, jsem s ní velice spokojená, sice to není voděodolná záležitost, ale nerozmazává se, velmi jsem si tento produkt oblíbila. Abych se co nejvíce přiblížila tvaru očí Emily, musím tak trochu přehánět na některých místech, to znamená ve vnitřním koutku jsem přetáhla a ocásek linky udělám tentokrát extrémně směrem nahoru a ta špička směřuje skutečně ne úplně kolmo, ale je to rozhodně takový úhel, řekla bych 45 stupňů. Ve vnitřních koucích potom ještě naznačím přechod k vlastnímu okraji oka a snažím se to nalíčit do vytracena. Jak vnitřní koutek, tak vodní linku ještě přetáhnu rozjasňovačem od Essence ve světle růžové barvě. Tím se nejen oko opticky otevře, ale také se s tím tak trošičku zamaskuje to místo, které jsme přetáhli ve vnitřním koutku očí linkou. YDK je barva z paletky Naked 2, kterou dneska budu používat. Nanášet budu shader štětcem od Nenshi a opět tady mi slouží jako hranice líčení právě ten proužek té Izolepy, abych si byla jistá, že nepřetáhnu. To je velmi šikovná věc. Zručnější blogerky, které dělají make-up, to většinou dělají tak, že si jenom třeba přidrží nějaký produkt na konci oka, vůbec tam nemusí nic lepit. Já mám na to dvě levé ruce, se přiznám, a pro mě to funguje úplně perfektně takhle s Izolepou.
YDK bude také jediná barva, kterou dneska budeme používat. Ta úplně stačí, protože Emily se většinou líčí velmi decentně a ve většině případech má nalíčené jen horní řasy. Vystínovat je dneska třeba jenom směrem dovnitř, protože chci, aby právě ten ocásek a to vnější V bylo tak trošku přehnané směrem nahoru, takže tím pádem bychom byli hotovi se stíny i s linkou a potřebujeme ještě linku na spodní oko. Vybrala jsem barvu Whisky od Urban Decay a lehce s ním potom ještě zvýrazním spodní víčko, na kterém dnes nebudeme líčit řasy. To znamená, aby to vypadalo přirozeněji, vezmu si vatovou tyčinku a vše ještě společně vystínuji. Emily má nádhernou bronzovou pleť a jelikož já jsem jinak bledule, tak dnes si musím vzít na pomoc nejtmavší barvu z mé limitované edice od Kiko Sun Bronzing Blush v barvě Crystal Rose. Je to taková ta nahnědlá barva, kterou nanesu na tváře a jakoby ji vystínuji do vytracena, tím pádem vypadám perfektně opálená. Dnes použiji pudr ve zlatavé barvě od Yves Rocher, nanesu štětcem od Nancy. Jak už jsem se zmínila, dneska budu líčit jenom horní řasy. V ideálním případě byste tady mohli vzít i falešné řasy, protože Emiliny řasy jsou velice dlouhé. Já jsem ale velice citlivá na ta lepidla, proto to dělat nebudu. Namísto toho použiji Lash Sensational maskaru od Maybelline, která má tento zahnutý štěteček a i s ním se dají krásně nalíčit řasy, aby měly tak trošku efekt falešných řas. Kdybych nebyla tak přecitlivělá na ta různá lepidla, tak bych si namísto toho normálně nalepila falešné řasy, protože Emiliny řasy jsou skutečně úžasné. Teď ještě zafixuji obočí transparentní maskarou od Essence. K hotovému make-upu zbývají už jen rty, vybrala jsem Butter Gloss od NYX v barvě Crème Brûlée. Tudíž bychom měli hotový make-up a teď nám ještě chybí paruka. Paruku jsem měla už v několika tutoriálech, například v tutoriálu na Morticia Adams, Pocahontas nebo Megan Fox. Dala jsem vám do info pod videem odkaz, kde jsem ji koupila a tady máme Emilyn hotový look. Teď se společně podívejme na různé outfity, které se přiblíží Emilynu stylu. Emily má velice ráda různá volná trička, velice často u ní vidíte šály, kozačky, různé biker boots a většina jejich triček má zajímavé detaily, většinou jsou tam třeba různé díry na ramenou a proto jsem vybrala toto tričko z obchodu Kleine Mila. Džíny jsou z mého e-shopu, tudíž Montbiak, kozačky jsou Buffalo, kde jsem koupila bundu, k tomu vám dám odkaz do info pod videem a šála byla dárek, tudíž nevím odkud je. Slavnostnější outfit, který mi připomíná outfit, který měla Emily v první sérii na ples, jsou tyto královsky modré šaty z H&M, mám k tomu sandálky z obchodu Kleine Mila a vůbec Emily sluší velice krásně královsky modrá barva, protože to velice úžasně ladí s jejím tónem pleti a s jejími tmavými vlasy. Emily také velice ráda vrství, což je věc, kterou máme společnou, tudíž jsem si na sebe vzala tank top od Montberg z mé řady na pole dance, mám k tomu tričko z pole dance Vienna. Ještě jsem to zkombinovala s džínovou bundou, která je také pro Emily velice typická, můžete si nějak ohnout rukávy nebo jenom prostě nechat volně splývat dolů. A moje biker boots jsou Timberlands. Další outfit s touto šálou mi připomíná trošku tu šálu, kterou dostala Emily od Máji, proto jsem to nechtěla vynechat. Mám k tomu tričko z Orsay, které je z aktuální kolekce zase mé Montbiak džíny a tenisky jsou Geox. Málem bych zapomněla, šála je z Bijou Brigitte.
stínová sukně z malého obchůdku u nás v okrsku, tričko je New Yorker, bylo to pánské tričko, já jsem si u toho udělala trošku větší výstřih, podkolenky jsou z EMP Store a tenisky Nike Air nemá smysl představovat. Toto by se také k Emily hodilo, jsou to kozačky, které jsem koupila na obchodě Amazon. Mám k tomu tričko s vlkem, které mám z obchodu Chibo a Edusho a moji šálu s americkou vlajkou. Šálu jsem koupila přes Amazon, dám vám zase odkaz do infa pod videem. U outfitu pro Emily nesmí samozřejmě chybět něco sportovního, proto jsem vybrala tento tank top a ty legíny z mého e-shopu a mám k tomu zase Nike Air. Takže to byl dnešní look ve stylu Emily Fields. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte na paleček nahoru anebo na komentář. Příští týden se můžete těšit na závěrečný díl. Čeká na vás Aria Montgomery. A pokud jste tady noví, já vás tady srdečně vítám. Určitě se mrkněte také do info pod videem. Máte tam odkazy právě k předešlým dílům, pokud vám unikly a máte zájem se na ně podívat. Jsou tam také odkazy k mým webovým stránkám, facebookovým a instagramovým stránkám. Tam jste samozřejmě také vítáni, pokud máte chuť. A jestli jste ještě nezačali odebírat, váš odběr by mě velice potěšil. A já vám moc děkuju za sledování, těším se na příště. Čau!